Takže dobrý den, jméno je Santa.cz a vítejte u dalšího videa. Vlastně, když se koukáte tady na to video, tak není nejnovější, teda možná. A toto video má název Informace plus proč nebudou videa. První vám řeknu ty informace. Takže právě teď uploaduju ten let's play na Dead Trigger 2. Doufám, že se vám bude líbit, má 14 minut, takže nevím, jestli ho vidíte jako dřív, jako nejnovější nebo ne nejnovější, jestli se na to koukáte jako právě teď. No a ty informace je, že nějak mi přestal fungovat Fraps, takže nevím, jak budu natáčet. Budu možná natáčet z webku, když mi pomůžete nějak si kreknout co Navigator 11, nechci za to platit. A hlavně nebudou dlouho videa, nebudou týden videa. To je ten důvod, proč nebudou videa. Nebudou z toho důvodu, že odjíždím do školy v přírodě. Je to na týden a nebudou videa. Nebudou prostě videa. No, jestli to půjde, pokusím se ve škole v přírodě zaměřovat nějaké záběry na kameru. Jenomže podle mě to asi nepůjde, protože naše milá paní učitelka to zakazuje nebo naše milá učitelka nedoporučuje si tam brát kamery, mobily, tablety a tak dále. Jenomže ty informace, ještě jsem vám chtěl říct informace, že možná ty videa budou v mnohem lepší kvalitě, protože teďko mi nějak jde škola dobře, mám tam jedničky a dvojky, což je dobrý. No a podle mě je to dobrý, protože budu mít narozeniny za měsíc, dostanu PlayStation 3 určitě a když budu mít dobrý vysvědčení, což možná budu, dostanu i nový komp, k tomu nějaké peníze, takže si na to můžu koupit jakékoliv doplňky, takže videa budou mnohem lepší a kvalitnější. Jinak ten let's play, který tam bude, se nahrává už asi 2 hodiny a není to ani v půlce. A to je teprve ukládání filmu, pak se to bude publikovat. Můj výpočet je tak 6 hodin, že se to tam bude dávat, protože je to v HD. A opravdu mě nasere, že jestli se to nahraje za ty 4 hodiny a napíše, že tam není dost místa, tak mě to opravdu nasere, ale já ho tam uploaduju znova, když tak v menší kvalitě, ale myslím si, že to bude v HD. No, takže to jsou ty informace. Chtěla jsem říct, že má sice hodně málo odběratelů, ale podle mě je to... já si vážím i 2 odběratelů, já si vážím popravdě všeho. A mohli jste ještě taky vidět to video na stranách holčička, volal jsem prostě na Skypeu a někdo mi zavolal, že potřebuje pomoc. Tak jsem tak trošku potrolil. Nevím, byla to vlastně jako moje kámoška dřív a už nevím, jestli se mnou bude mluvit, ale mě to je popravdě uprdele. Chtěl jsem vám jenom říct ty informace takhle. To je pro to video vše a ještě vám teda chci říct, proč je ta bílá obrazovka, někdo se na to ptal. Je to z toho důvodu, že tady ty videa krátký, informační a tak natáčím normálně přes YouTube. Akorát, že mám prasklou webkameru a nevím, proč svítí bíle. Ale až dostanu novýho kompa, tak už tam budu vidět. Takže teď prakticky nemám webkameru, ale mám kameru, ze kterou můžu natáčet. Takže to je pro toto video všechno, mějte se krásně, fanfárově, nevím jak ještě a čau.